Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz, vítejte u nového videa. Tady to video je jenom takový krátký video inzerát, protože můj kamarád Zdenda mě poprosil, že bych chtěl prodat svého Ioniqa 5, a tak se mu snažím tady tím videem trošičku pomoct a rozšířit tuhle informaci, protože pokud uvažujete o tady tom autě, tak vězte, že jich je na tom internetu celkem málo a ta čekačka je dlouhá a tak dále. Takže pokud uvažujete o Ioniqu 5, což jako na rovinu chápu, proč by si to auto někdo kupoval, protože to auto je opravdu jedno z těch lepších, má velice kvalitní podvozek, extrémně rychlý nabíjení, 800V architekturu, solidní zvuk, a tady to auto, který vám dneska budu nabízet, tak je i od fakt jako suprovýho majitele, který se o něj staral, bylo garážovaný, nabíjený převážně ACčkem. A takový bonus, a takový potrhnutí všeho je to, že na autě byla aplikovaná keramika, asi za 30 tisíc tuším, a fakt je to auto jako opečovávaný. To auto je čtyřkolka, má tažní zařízení 1,6 tuny, je asi rok starý a má na to 38 000 km. Výkon 225 kW, nějakých 300, přes 300 koní, a už má nový software, který umožňuje předehřev baterie, pokud jedete na nabíjecí stanici. To znamená, pokud do navigace zadáte, že jedete třeba na rychlo nabíjecí stanici Ionity, tak to auto už si připraví baterku na to, aby mohl vlastně jako nabíjet tou plnou rychlostí, což je díky té 800V architektuře nějakých 230-220 kW, ale důležitý je, že ta křivka nabíjecí je opravdu fantastická a kolem 50% úplně v pohodě nabíjíte ještě 160 kW, 180, možná nevím přesně teď z hlavy tu křivku, ale z nějakých 10 na 80% tuším, že to trvá nějakých 18 minut, jo, takže opravdu je to přeborník v rychlo nabíjení. To auto designově se mně osobně velice líbí. Má skvělý komfortní podvozek, který vás rozhodně nesklame. Je to opravdu jeden z těch jako top elektromobilů, který si dneska můžete koupit. Abych byl objektivní, ten infotainment něka nič moč a mě osobně vadí malej kufr Ioniqu, kde prostě pokud jako potřebujete vozit opravdu hodně zavazadel, tak prostě jako poskládat se tam jde, Radek to ve svých videích už několikrát ukázal, ale myslím si, že pokud jako jste zvyklí třeba z Enyaqu anebo třeba z Ypsilonka, tak přece jenom jako to pohodlí toho, že nemusíte hrát Tetris, ale prostě to tam jenom fláknete a ono se tam vejde, tak má svoji hodnotu. Autu dostanete jak letní, tak zimní gumy značky Michelin, tuším 20 to jsou. A auto má krásný bílý interiér a panoramatickou střechu. A teď to nejdůležitější, kolik by Zdenda za tohle auto chtěl. 1 480 000. Zdenda není odpočtovej, to znamená, je to cena z daní. A auto je vidění v okolí Prahy, někde z Ličín, a tady v těch místech je k vidění, kde si ho můžete prohlídnout, projet, vyzkoušet a tak dále. Samozřejmostí je, že to nebylo jako bouraný, že to je nějaká čorka, takovýhle ty klasické věci, jo, tak to by se mám tady ani jako nezveřejňoval to video, kdyby to bylo od člověka, kterýmu bych já osobně nevěřil. Se Zdendou jsme byli na Grossglockneru s celou partou, byl tam právě i s tím Ioniqem, takže prostě jako je to člověk mně osobně blízký, takže vím, že prostě to auto bylo fakt jako ve fantastických rukou a kdyby si nepořídil Teslu, tak si myslím, že jako si ho nechá, ale prostě teď jedno auto se musel vybrat a padla volba na to, že Ioniq půjde z baráku. Takže pokud byste měli zájem, v popisku nechám kontakt, link na S-Auto, myslím, a další prostě potřebné informace. Věřím, že se najde tady člověk, který ocení ty přednosti toho Ioniqu a že brzo bude mezi náma další elektromobilista. Tak se mějte krásně a uvidíme se zase příště. Tak ahoj.